V Hradci Králové začal cyklus vzpomínkových akcí připravených ke 150. výročí bitvy na Chlumu z roku 1866 a návštěvníci se mají skutečně na co těšit. Je to pásmo společenských akcí, výstav, koncertů, konferencí, bitevních ukázek, městského plesu, ohňostrojů, videomappingu a tak dále. Například v Muzeu východních Čech je již zpřístupněna výstava o Královéhradecké pevnosti a chystají se další. Muzeum východních Čech samozřejmě tím, že spravuje památník bitvy na Chlumu, tak se musí podílet na celých těchto aktivitách. Chystáme tři velké výstavy, chystáme vyzvat také veřejnost, aby zachránila dědictví po válce 1866 a budeme ji vyzývat k tomu, aby přinesla, pokud mají ještě doma nějaké předměty, k nám do muzea. Chystáme v létě, že bychom z těchto předmětů udělali výstavu, aby se také lidé mohli přijít podívat, co ještě zbylo vlastně po válce 1866 doma. Chystáme velkou konferenci mezinárodní, už máme přislíbenou účast kolegů z Rakouska, z Německa, ze Spojených států, z Anglie, takže si myslím, že tentokrát to téma otevřeme opravdu ve vší vážnosti a myslím, že to bude zajímavé. Vyvrcholením celoročního cyklu vzpomínkových akcí bude třídenní pásmo, které proběhne v Hradci Králové a tradičně na bojišti na Chlumu. Připraveny jsou i velkolepé bitevní ukázky. Budou dvě, jedna ukázka bude v pátek 1. července a to jezdecká srážka u Střezetic, které se zúčastní až 100 jezdců na koních. Ta bude v rámci odhalování toho jezdeckého pomníku. A v neděli potom, 3. července, přímo na výroční den, bude velká bitevní ukázka na bojišti Chlumu, které se zúčastní dvojnásobný počet vojáků oproti řadovým výročím, čili mělo by se toho zúčastnit 600 až 700 vojáků v historických uniformách a těch 100 jezdců na koních. Rozpočet celoročního cyklu akcí dosáhne 10 milionů korun. Peníze uvolnil Královéhradecký kraj, Hradecká radnice a řada dalších partnerů.